času pár posledních společných měsíčků a pak už dostaneme zelenou pro vstup do školy. A tím uvádím pohádku, kterou si pro vás děti připravili o 12 měsíčkách, doprovázenou písněmi z divadla Svatů. Prosím. V které bydlela žena a měla 2 dcery. Jednu vlastní, Holenu, a druhou nevlastní, Marušku. Maruška byla krásná a pracovitá a Holena s Macekou ji neměli rád. Holena totiž moc krásy nebyla. Měla vlasy samou lokruje, ráno přistoupila okruje. Ani nevíš, jak to šimrá, když
mě poslala pro jahody a mamhla. Bez nich se nemám vracet domů. Nám tady něco bylo od oběda. A co jste měli k obědu? Představte si, co jsem měl z obědu. Představte si, co jsem měl z obědu. Denníky se znalým, pak jsem měl u stolu. Rodí co pro stolu, kapustu vařenou, jedli jsme jí smaženou. Sam jsem si za pecí, zavěděla v telecí, škubárky mašený, pašel jsem je proštěný, uzený na hráku, střílel jsem ho na bráku, jezete na chvíně, koupil jsem ho v Londýně, kumtičky ze šodo, zapíjel jsem je vodou, bodůvky na sádle, našel jsem je ve prádle, to je moc, syrečky frolovou moc, berátovou konzervu, dneska všechno rozervu, kuřata smažený, ale už bez mařeny, to koukáte, co jste měli z obědu. Pojď, bratříčku, červne, pojď na mé místo. Sbírej, Maruško, sbírej a utíkej domů. Děkuji vám, nashledanou. 10 souhraž. Holinka potřebuje vlasy učesat a nohy umýt. Byla jsem přece sestřičce natrhat jahody. Já jsem se přijela, chci jabka. Ale sestřičko, v zimě přece jabka nerostou. Běž a na to jde, bystých se delci dobu, jde kde do té snídani, oběd a večeři. Dobrý den. Co tady dělám? Sestřička mě poslala pro jablka, bez nich se nemám vracet domů. Pojď, bratříčku, pojď, nejsem řešen. Daleček tady. A Maruška, ta je tak dlouho vyhlížela, až si vyhlédla švarného diváka. Který pomáhal v hospodářství. Yeah.
našim malým hercům a sovičky si pro vás ještě připravili spoustu písniček. Veličku, počkejte, jen je ustrojíme. Tak. A já prosím Sevíka, Dana, Radečka, Janičku a Aničku, sova v lese. Sova sedí sama v lese, ve dne spí a neponese. V noci houká, stávej síčku, potom spolu přině svíčku, slídí po lese. Když se měsíc za les chová, očima si svítí sova. Jídlo schánět začíná, pak se síčke místo spaní zase dají ke
Verča, Danielka a Gábinka. Šla poštolka do školky, co tam chodí poštolky. Měla čistý roláček, peří jako obláček. Zrovna vyšla ze vrátek, zmazala si kabátek. Natáhla se do bláta, zmazala si kaťata. Zrovna proháněla slepice, postrácela střevíce. Roztrhla si hosouček, poštolácký klobouček. Zrovna přišla do školky, zlobila tam poštolky. Pobrala jim oříšky, čmárala jim do knížky. Ať si řekli poštolky, holky žádné okolky. Vytili jí za peří, vystrčili ze dveří. Naplácali poštolce, nechali jí po školce. Do školky šla poštolka, ze školky šla poškolka. Přichází Anička, Emilka, Štěpán, Alex a Matěj. Hoci předám na hlásí, vesou chladné počasí, radí vlhy, taky deště, chcete tomu vítr ještě, dává hudí listy stromů, pak je fouknu na zem domů. Udělám z nich nakonec pěkný teslý koberec. Přišla zima s písničkou Prosinec. Básničku četrovské učení se nám přihlásili úplně všichni čerti. Takže četrovské učení vám přednesou slovičky. Čertí škole abecedu neumí, na sobilku taky plete, učit se mu nebloní, za to přepleta můj to jde, samá chvála jedničky, s Mikulášem za odměnu půjde strach.
Můžete si zaspívat všichni s námi. Šišky koupili? Ne. Na sbírání. A otač to. Malí děti dodají na ruku. Brňata to tady nastřelí. A já tam našla ještě jeden muž. To se schovám. No, teda, to si myslím, že jsou dárečky, které si můžete dneska odnést domů. A možná si je můžete rozdělit po večer. To si nechte až pod vánoční stromeček. Tak. Tak si je můžete schovat k maminkám. Taky moje autíčka a holky Barbie. To by byla.
Thank you.